Pardubice teprve po druhé v sezóně zažívají situaci, kdy nevyhráli druhý zápas po 60 minutách. Pane králi, vy vypadáte hodně, hodně emočně nabuzený. Co se ve vás teď děje? Nic, a gratuluju Spartě, vyhráli 5-4, z toho mám co říct. Po té první třetině, která byla taková, tak pan král asi řekl všechno, co říct chtěl, a víc toho nebude.